skidełka, na nakaral hanga, a te cię ucideka. Celý den je skvělý, a rýža řekne akce. Vždycky všichni ví, že to bude legrace. Už se všechny pády, pochop slovesa. Vyjmenovaná slova, dneska z vás budou osa. Zarepuj si se mnou, řízeň přijde pestra. A se z tvojí hlavy všechno nevyvětrá. Děkuji za ukázku. Tak, díky za hudbu. Takže další indicie byla...